Projekty číslo 355 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem ve 13:00 přijede na kolej číslo 5 sektor A D. Der eurosystem Zug von České dráhy Nummer 355 Linie X6 nach Praha hlavní nádraží Abfahrt 13:00 fährt Gleis Nummer 5 Sektor A D1.
161, service EX6, operated by České dráhy to Praha, hlavní nádraží, departing at 1400, will arrive at track number 5, sector A. Thank you.
354 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Domažlice a München Hauptbahnhof s odjezdem 15 hodin 11 minut přijede na kolej číslo 4 sektor D. Odjede